tohle je další šance a výborný Langhamrův zákrok lapačkou proti Nygrénovi. Tak do své vysněné pětky jsem si vybral obránce, který je technický, má všechno vidí a myslím si, že i do obrany hrál výborně, má za sebou skvělou kariéru a je to Tomáš Kabrela. Jako druhý obránce jsem vybral Františka Pospíšila, který byl 9x kapitánem na mistrovství světa. Myslím si, že ke Kabrelemu je to dobrá dvojice. Pospíšil byl vysoký, tvrdý obránce, takže si myslím, že by jim to spolu šlo. Jako dalšího hráče jsem si vybral Davida Pastrňáka, úžasný hráč, skvělý kluk do kabiny, nikdy neskazí srandu a to je jeho hokejový IQ je prostě někde jinde. V centru jsem si vybral Honzu Kováře. Opět je to skvělý hráč, který na ledě vidí všechno. Je to výborně čte hru, jak dopředu, tak dozadu. A dokáže dávat ty góly a body, když to tým nejvíc potřebuje. A na pravý křídlo jsem si vybral pana Martince, který vlastně mi pomohl na začátku mé kariéry i vytáhl mě z krajského přeboru do Pardubic a určitě bych ho chtěl vidět hrát před sebou.